Děvče má svůj doktorát za pultem, prodává v obchodě za gáži týdně 120 franků a je hezčí než mnohá filmová hvězda. Teď vím už, pro koho šetřit mám, půl gáže stranou dám a koupím jí ty nejhezčí šaty z etamínu a potom půjdem tancovat. Až hudba bude hrát, houslí zapláče tón a její písničku zatůtá saxofon. Mé děvče má svůj doktorát za pultem, prodává v obchodě za gáži týdně 120 franků, já však od ní mám štěstí za milion. To nelze říct jen několika slovy, když náhle pocit nový tě z ničehož nic chvátí. Těm pocitům se není radno smáti, to se ti může státi, že náhle jsi zamilován. Mé děvče má svůj doktorát za pultem, prodává v obchodě za gáži týdně 120 franků a je hezčí než mnohá filmová hvězda. Teď vím už, pro koho šetřit mám, půl gáže stranou dám a koupím jí ty nejhezčí šaty z etamínu a potom půjdem tancovat. Až hudba bude hrát, houslí zapláče tón a její písničku zatůtá saxofon. Mé děvče má svůj doktorát za pultem, prodává v obchodě za gáži týdně 120 franků, já však od ní mám štěstí za milion. Thank you.